Hartl. Jako podstatě jsou od Hrubešový, zbytek je ze Studia 2. Že jo? Hezký večer. Si tykáte, ne? To jsou asi kamarádi všechno, co přišli podle toho potlesku. To je rodina. To je rodina. Jo? Ne, ne. Jsi se nějak rozmnožil od minule? Ne, ne, ne. My máme malou rodinu a málo kdy se vydáme a nevím, jestli by to bylo tak nadšený. Ale mám rád svoji rodinu. Svoji rodinu. Prosím tě, proč jsem si tě pozval, ty chystáš za pár dní. Ježíš, promiň. Ty chystáš za pár dní premiéru divadelního představení, které si napsal, režíruješ, má krásný poetický název Lovci bobrů. Ano, je to tak. To tě inspirovalo k tomu úplně přesně co? Hele. Neskoušíte bobří... na mě s Foglarem. Ne. Bobři tam budou v obojí. Jednak tam bude... ano. Jednak tam bude skutečnej bobr, teda elektrický, chlupatej, který ho Bob klepl na konci první půlky umlátil lopatou. A pak... O zbytek těch bobrů se postará Monika Absolonová se Sabinou Remundovou. No. Je to o čem? Je to o obou těch bobrech. A když jsme na to dělali internetovou reklamu, tak to všechny sociální sítě zakázali a blokovali to, jako že to je nevhodné pro tu skupinu. No. Jo. No, mě zaujalo, když jsi mi vyprávěl, že jsi zjišťoval, kolik chlupů na centimetr čtvereční má bobr. Ano, ano, bobr má, tedy bobr evropský. Ano, jistě, kanadskýho jsem bych vůbec vytáhl. Který žije v České republice, a tak ten má hodně, jo, ten má na centimetr čtverečních asi 128 jako sazenic těch chlupů. A člověk normální má zhruba asi 27 nebo 28 sazenic na centimetr čtvereční, což kde? Třeba... U tebe na hlavě jich bude třeba 6-7 těch sazenic. A já jsem nepovedený bobr? Ne, ten jako nahoře nic moc, ale dole, myslím tím teda tady... Co ty o tom víš? Myslím, nahoře hlavy nic moc, ale tady tenhle bobr, jo, tady. Ten je mohutnej a normálně, jak šedivíš, tak ti v té televizi, nevím, jestli to víš, interferuje. Jo, to je takovej technický parametr. Prostě mezi těma tmavýma vousama a šedýma vousama vzniká taková intolerance rozlišení toho televizního vysílání, takže ty budeš takhle, za chvilku budeš muset v televizi skončit. Protože mi interferuje bobr. Já, protože ti interferuje bobr. Jo. Ne, a to jsme začali u Absolonový, jo? Jo, to jsme začali... Hele, holky jsou velice jako cudný, ale zároveň jsou v pohodě. Je pravda, že tam jednu roli hraje Štěpán Benony velice tak jako cudně, ale hraje takový prase, jo, krakena. Cudně hraje prase. No a on pořád jako žmoulá a tak. Holky v zásadě velice rychle, během asi minuty nebo dvou, se srovnali s tím, že budou žmoulány. Co tě přivedlo k tomuto tématu evropského bobra? No, já jsem chtěl napsat hru od Berounky a dočetl jsem se, že na Jižní Moravě se přemnožili bobři a začali tam těm rybářům, kteří měli nějaký sady kolem slepých ramen Moravy, požírat ty stromy a ty stromy padaly a tak dál a ty lidi to začalo štvát a ten bobr byl tehdy v té lokalitě chráněný, tak s ním nemohli nic dělat a vždycky třeba tam měli nějaký svoje oblíbený rybářský místečko a někdo přišel, nějaký jako ekoterorista. Já teda podporuji Greenpeace velice aktivně, jo, takže bobři vpřed. Ale a ten jim to opásal a oni už tam nemohli chodit, aby nerušili tu bobří rodinku. Jo. No, a já jsem si vymyslel příběh o Aldovi, který má bufet u řeky Berounky a začali mu tam opásávat, že už tam nesmí chodit kolem, protože aby nerušil bobří rodinu. No a ten příběh je takový jako rozvětvený a s těmi bobry souvisí, ale je to vztahová komedie a je to vtipný, ty vogo. Já jsem byl unavený.
unavený. Ne, já jsem byl unavený, když jsem to psal, ale rozesmálo to i unavenýho. Jako jak jsem to vymýšlel, tak mě to rozesmálo. Takže jako je to pěkný, a ještě ty herci to tak jako zdobí. My jsme teďka, jsem byl na zkoušce, jsem dopoledne, jako jsme zkoušeli, a jsme v takové fázi, kdy už všechno je skoro postavený a já už všechno vím a jenom čekám, až se to herci doučí. Jo? A Bob Klepl, který hrozně rád vášnivě hraje a horší je to s textem, tak ten, jako vlastně tak, to hraní bude výrazně rychlejc a líp než ten text. No? Tak ten se tak různě příjemně přeříkává. Zvláštním způsobem. Já nevím, co má v té hlavě za guláš, ale je to fakt jako síla. Protože on třeba řekne, má říct, ugriluju klobásky, dáš si paprikovou nebo mysliveckou, a on řekne, dáš si paprikovou nebo malinovou. Jo? Nebo se má zeptat, kdy mu to řekneš, a on se zeptá, kudy mu to řekneš. Jo? A, tak když jo? To nazveš Loci Bobru. A nebo má zařvat nelituj se pořád a on řve nelistuj se pořád. Jo? A nebo má říkat hodím tam nálož do hnízda těch ozubených hovat a konečně už tady nebude žádný bobr. Jo? A místo toho řekne hodím tam nálož do hnízda těch hovat a konečně už tady nebude žádný zubař. Jo? A vůbec neví, že to řek, úplně suverénně hraje, je to takže ještě to není úplně hotový, a až to Bobík dopeče, tak to bude radost. No. Prosím tě, když máte premiéru? My máme 7. června. Škoda, abych šel teďko v této fázi, mně to připadá vtipnější, ještě možná, než to napsal. Je to hezký, ale nedá se hrát potom, protože kolegové nejsou schopni reagovat. Chápu. A kde to máte? To je venku, že jo? Ve studiu 2. Já už dlouhý léta píšu své komedie pro studio 2 a teďka jsme postavili, nebo ne, ještě jsme ho nepostavili a teď už se bude stavět takový velký amfiteátr prostě pro 1000 lidí v Holešovicích na výstavišti. Je to jako fakt velký. Je to fakt velký, já se na to moc těším. No a ty jsi nedávno v loňském roce vydal další knihu, pátý román, 15 roků lásky. Ano, vydal. Podle svých slov to nejlepší, co jsem kdy napsal. Jo, ale teďka... Jak to víš? To člověk cítí. Jako když se mu něco povede, tak to jako ví, že se mu to povedlo. Ale teďka mám v hlavě novou knížku a ta ty vogo... No, nebude ona ještě lepší? No, jestli to nepokazím, tak jo. Jestli to nepokazím, protože ten nápad je dobrý. Takže vlastně vždycky já bohužel bojuju s tím, já se musím strašně snažit, protože mám nápady docela dobrý a pak musím se hrozně snažit, abych je nepokazil, protože dobře uvařený pivo se dá pokazit při tom servírování. Jo? Takže já to vlastně musím, jako celý ten proces musí projít nějakou péčí, která jako je soustředěná, takže já teďka ještě nemůžu říct, že to bude geniální, ale blíží se to. Prosím tě, ale k této knize tě inspiroval, pokud jim druhé dítě, Aja. Jo. Ty už jedno dítě máš, nebo měl jsi v té době, říkal jsi, mám odtatínkováno? Ano, já mám 16-letýho syna a čerstvě 5-letou Aju, jakože měla narozeniny. Ty vogo, pořád se to mění a ty výzvy dětský jsou brutální. Ano. Nemyslete si, že máte vyhráno. Teďka... S krávou to neskončilo. Nová výzva mojí 5-leté Aji spočívá v tom, že ona je strašně podobná mně, jo, vevnitř. Jsem to já, jo. Nebylo to úplně jasný, a teď už to jasný je. Ona má taky neodůvodněné velké návaly radosti, které ventiluje, jo, takže ječí prostě. Jo, chodí a ventiluje různými idiot. A ona je nádherná, ona je líbezná, krásná holčička s dlouhýma vlasama až po zadek. A žije v takovým podivným světě, který mu nikdo nerozumí. A občas, když to na ní přijde, já třeba, když na mě přijde, já mívám návaly radosti a to potom jako křičím, jo, jako krůte, dělám prostě debility. A ona to dělá taky a bohužel to dělá jindy než já. Jako nemí... Jo, že se nejste se synchronizovaný. Ne, my to nemýváme spolu. My to nemýváme spolu. Takže já v klidu chci konečně chvíličku být jako v klidu a ona mě píchne prstem do oka a řekne hujá, hujá! Jo, a to mi začíná trochu vadit. Ano, jo, trošku mi to vadí.
Potom ještě taky je taková živočišná, což já jsem taky živočišnej, takže když někoho má ráda, tak ho třeba olizuje, jo, takže olizuje ruce, nohy, stehna, prostě, jo, a ještě navíc ráda provokuje, takže když tě má třeba ráda, tak na tebe flusne, jo, a to je jako jakýsi její jako živočišnej, ten jsme nedávno, jsme měli takovou debatu s manželkou, ta se ptala, jestli je opravdu nezbytně nutný, aby jsme jí vylizovali nos. Protože to rádi jako v rámci takového tulení, to taky nevím, jestli se může vysílat. Ty vogo, tohle nesmí vidět moje žena. Počkej, vy s Ájou si lehnete k tvým. Ne, každý zvlášť, ale děláme to, protože ona se chová jako já, ale i když já tam nejsem, jo, ona mě nekopíruje, ona má stejný nápad jako já, jo. Takže rádi v rámci jako nějakého něžného tulení prostě zajíždíme všude možně, jo. A to nám dělá jako dobře, to fakt nemůžete vysílat. Já jsem se nepřipravoval, když jsem připravil na ten rozhovor, ty vogo, wow. Takže jsme v té posteli. Ne, to nemusí být v posteli. Kdekoliv. To může být v tramvaji. Tramvaj, to je jedno. Ne, to je jako, když to na Áju přijde, no. Tak na tebe skočí a volíze, jako všechno, olizuje chůvy, i cizí lidi, když jsou hodně sympatičtí a přijde jí to jako, že to bude prýma, tak zaprovokuje. No, takže je to takový jako komplikovanější, tak to je nová výzva, protože já vlastně jsem, dokud jsem byl sám debil v rodině, tak to bylo v pohodě, byl jsem tolerován a nikdo mě jako nevyrušoval, ani mě nekonfrontoval s mojí povahou. A já najednou jsem konfrontovaný s mojí povahou, která bych řekl, že je jako dost nesnesitelná. No? Jako, ty jsi všimnul teďko. No teď mě to došlo, že jako došlo, evidentně, že jako to se nedá. My máme s dcerou takový vztah, takový to, jako, že I can't live with her and I can't live without her. Jo? Jako, že strašně se chceme, ale když jsme spolu, tak je peklo. No. Ale máme se rádi, fakt, jako, to se máme rádi. Ty, když jí máš na starosti, ty, když si s ní hraješ, nebo jak jí vychováváš dceru? Jako? Nevychovávám. Já jsem jí jenom řekl, ano, že jednu, s tím olizováním, ne, já jsem jí řekl, že s tím olizováním to nemá dělat. Protože já jsem měl francouzskýho buldočka, když jsem byl malej, a dával jsem si s ním francouzáky, jo? Jak jsme si takové první, druhé třídy, jo? Pak jsem ho viděl... Tak co jí měl s francouzským buldočkem, to je jasný. Pak jsem ho viděl jednou na procházce jíst hovno. A přestal jsem, takže... Co tím chceš říct, a je? No říkal jsem, a je, že nikdy člověk neví, co ten druhý jedl, že jo? Jako neolizujeme. Rada pro tvoji pětiletou dceru zní, nevylizuj maminku, nevíš, co jedla? Tak maminka si to skoriguje už jako sama, ona i mě si drží dost od těla. No, ty vogo, to fakt nesmí vidět. Ona se mě ptala předtím, než jsem sem šel, jestli jsem si připravil něco, aby to nebylo trapný. A... Není to trapný. Dobrý, tak nic. Je to úplně... Čím přesně tě inspirovala k té knize, k páté knize? No, jako tím, kolik energie, protože z mojí země... No. Jako největší problém můj je, že mám hodně pozitivní energie a hodně lásky. Tu rozdávám lidem, i když nechcou. Jo? A u dětí je problém, že když ta knížka je o chlapovi, který vychovává dvojčata a má dvojnásobnou porci té lásky a on už je nedokáže uníst a vstřebat, protože ta dětská láska prostě je plnotučná, jo, a on to prostě se musí učit žít s větší porcí lásky, než je normální. A to se mi líbilo na tom tématu. To mě baví, protože i já se někdy setkám s nepochopením, když... Já už teda dlouho nikoho neolizuju, ale... Takže to byla Ája, olizující Ája, inspirace této knihy.
A té ano. Nové, co máš v hlavě, ta, co bude geniální? O tom nemůžu mluvit. Ne, protože... ta inspirace, co byla. O tom taky nemůžu mluvit. Protože když se jako stane v palici něco vzácného a je to hezký, tak je to vždycky křehký a je potřeba k tomu jako přistupovat s nějakou citlivostí, takže já se bojím o tom mluvit, ne protože bych byl pověrčivý, ale protože když to pojmenuju, tak to třeba pokazím. Takže potřebuju v sobě, já teďka budu rok a půl psát a to trvá rok a půl, proto, že musím jako pochopit ten nápad tak, tak jak jako vzešel ve mně a musím ho nějak jako rozkvíst správně. Takže nemůžu říct nic jiného, než to, že se těším, až se Bob Klepel naučí svůj text a přestane podávat malinovou klobásu a bude podávat prostě mysliveckou. A já se jako těším teďka, že ten... V tom divadle je to radostný. Já jsem 5 let nerežíroval divadlo. Předtím jsem dělal Líbánky na Jadranu, pak jsem 5 let na mě divadlo čekalo a já jsem psal knížky a dělal jsem film. A teď mám radost, že jsem s těmi herci a že přijdou diváci, protože to je strašně hezký dělat se živýma lidma pro živý lidi. A to setkávání a to, jak se směje, jako když se rozesměje 1000 lidí, to je fakt jako, to je nádherný. To je... Na to se těším. A potom, jak budu psát, tak to bude takový jako sebrání, budu sám, zalezlej. Já jsem i těch 15 roků lásky jsem psal většinou, to byl problém, protože byl covid a nemohl jsem, musel, ta Ája kolem mě jako vřeštěla pořád, takže já jsem psal různě v lese, v jejím zahradním domečku, nebo sám v suché vaně, když tam nikdo nebyl. Jo, prostě měl jsem stížený podmínky a teďka se těším, že budu moct normálně ve své divadelní kanceláři prostě si tak jako klofat sám potichoučku. To bude hezký. To bude nádherný. No, jo. To asi půjde rychlejc, než by dělá ta Aja za... Jako je to možný, že to půjde rychlejc, ale zase si myslím, že ne, protože já mám takovou blbou povahu, že když mám něco rychlejc hotový, tak mě hned něco dalšího napadne, nebo mě napadne vylepšení toho předchozího, tak to je takový prokletí. S tím to jsem slyšel, že jsi takový hodně pedant a všechno musí být pečlivý a 1000 korektur. Ale Aja, já jsem pedant. Ano, já jsem pedant. Aja. Já přijdu do hotelu a uklidím si. Jo, jako v tom hotelovém pokoji, kam jsem poprvé přišel, jo. A ona, Aja, tak když dává věci do pračky, tak si je pečlivě složí. A pak je dá do pračky. Já jsem jí říkal, že to je k ničemu, ona říká, že má lepší pocit, když je to složené. Takže ten pedantský, jako systematický přístup je i v ní, no. Doufám, že bude talentovaná, protože jinak je úplně v prdeli. Pardon. No v 5 letech se ještě neví. A ty bys jí jako viděl něco? Doporučil bys jí něco? Ona jako je kreativní, jo, sama jo. Si vymýšlí příběhy, hraje si sama, jako zpívá si, to je fakt masakr teda. Ona má vysoký sebevědomí, to já mám taky, i můj syn to má. Ona si zpívá vymyšlené písničky jako a vůbec neintonuje, absolutně vůbec. A takže ona dělá a docela nahlas, jako jsem princezna. A hodně to prožívá, jako má ráda jako velké emoce. Jo, já. A pak ještě řekne, to se mi povedlo. Jo, takže jako já vím, jo. Vím, že zpěvačka nebude. To je jako úplně jasný, protože to u 5letého dítěte je úplně jasný. To 5letý dítě prostě intonuje, jo. Tak ta to neslyší jako vůbec, ale jak si vymýšlí ty příběhy, tak třeba tam něco vymyslí, no, nebo nic nevymyslí, no. Nebo herečka zkusit? Že ty jsi byla, ty jsi zkoušel hrát, jo. Plachá, jo, ona je plachá jako já, takže... Já jsem plachej. Oni ti to nevěřej. Ne, já jsem plachej, já jsem tady z donucení, protože jsem slíbil, že přijdu. A tebe mám rád. Jo, děkuji. Jasný. Já jsem to chtěl stihnout, než ho zrušej. Jo, kvůli tomu, že interferuje, můj bobr. Jo. Tak ona je taková plachá, takže to si nejsem jistý. A taky jsem si téměř úplně jistý, že nebude dělat něco, co jí někdo jiný řekne, že má dělat. To vypadá, jako to vypadá špatně. Ona když něco udělá špatně, když rozlije vodu, tak řekne, že jsem za to mohl já. Když prostě šlápne do něčeho, do čeho nemá šlápnout, tak řekne, že jsem za to mohl já. Za všechno vlastně můžu já nebo kdokoliv jiný, kdo je v okolí a ona sama prostě se vždycky rozhoduje správně. Tak to pro herce není úplně dobrá dispozice, ten trpí potom, když je takovej. A po kom to tak má?
To nevím, to ani já nemám takovou. No, ani ty ne. Ne, já jsem velice, jako já uznávám svoje chyby rychle, protože to je jako chytřejší. Člověk dostane míň jako naloženo, když rychle řekne, že si uvědomuje svoji chybu. Ty jsi dlouho ženatej, veď? Já jsem dlouho ženatej, ale moje žena mě moc jako nekartáčuje. Ne, já jsem jako hodnej. Já bych řekl, že jsem hodnej. Moje žena se přede mnou zavírá, že? Jako prostě, když mám ty návaly radosti, tak ona prostě jde pryč, jo? Jako jde pryč, ale jako, že by mě nějak, protože jinak já jsem fakt velice pečlivej, pořádnej a snaživej, jo? Takže, a nejsem moc konfrontační, jenom jsem konfrontační ve chvíli, kdy mám nějaký nápad a někdo mě píchá do oka, jo? Tak to mě vadí, no? Ale jinak jsem hodnej. No. Dobře, takže manželka ti nemusí nic jako vysvětlovat. Manželka mi nic nevysvětluje, vyčítá mi někdy, že ji neposlouchám, jakože ji neslyším, když něco říká, ale to je, myslím, takový jako standardní a my taky často, my se málo vidíme, protože já dost pracuju, takže já jí posílám svoje fotky z kanceláře a ona mi posílá svoje fotky jako třeba z města a ta komunikace, to všem doporučuji, při tom dlouhodobém manželství ta komunikace přes fotky je ideální, jo, to je super a veškerý jako konflikty člověk vyfiltruje, než to nacvaká do té klávesnice, tak taky ta klávesnice dost upravuje to, co třeba v té knížce 15 roku lásky jsem napsal, že ten chlap napsal kurvo a ten jazyk toho mobilního telefonu mu to opravil na kuřecí. Takže jak byl vzteklý, tak napsal kurvo, odeslal a přišlo kuřecí, že? Takže to není špatný. Takže měl večeři. Je to... takže by mohl mít večeři. No, takže to není špatný, že ten jazyk je korigovaný. Jak mobilů. Jak se tak vydáte s manželkou? Každý den se vidíme, vždycky večer. A to už jsem většinou tak unavený, že ona mi vypráví, co zažila. A já řeknu, tak jo. A jinak manželství klape. Perfektně, já bych neměnil, já jsem jako nadšenej. Ano. Já jsem nadšenej manžel. Tak jo. Okay. Ty říkáš často, že seš plachý a přitom si to zkoušel jako herec? Jo. Já jsem, protože jsem myslel, že budu úžasný. Nebylo to úplně tak. Někdy prostě jako to sebevědomí jako neumožňuje tu autokorekci a člověk musí přijít do té situace, aby se to zjistilo. Takže já jsem v 15 letech, když jsem začal hrát v Moravském divadle v Olomouci, já jsem tam prošel nějakým konkurzem a hrál jsem tam v Shakespeareově Marnářský snaze, přišel jsem na jeviště a začal jsem hrát, jo? A vedle mě Rudolf Máhrla hned říkal, nehejbej se. Jo? A tak já jsem, dobře. A potom pan Brtna, ten říkal, nereaguj pořád, protože když mluvili herci, tak já jsem všechno odreagoval a ještě, protože jsem měl pocit, že ty lidi si zaplatí, tak jsem se hýbal, aby, prostě, aby toho bylo dost. Jo? Aby toho bylo dost toho, co jsem... Co umím nabídnout, jo? Tak jsem se snažil jako hodně. Takže to jako nedopadlo dobře. Vyšla tehdy, já už jsem to někdy říkal, vyšla kritika, zahrál si i hysterický naturščík a já jsem vlastně hned pochopil, že nebudu moc hrát, protože mi lidi nerozumí. Jako to, že jsem dost nadaný, jsem viděl pořád, ale že nejsem kompatibilní s publikem, jo, jsem si říkal. Tak už jako nehraju, hraju jenom, když si někdo zlomí ruku, jako, nebo tak hrávám u nás v divadle, když v mé hře někdo ochoří, tak hrávám i holčičí postavy, to mě baví víc, to je zábavný, takže jsem hrál za Evu Holubovou, za Anku Šiškovou, Mariku Šoposkou, za vlastně téměř všechny holky, co tam hrajou, ale i za kluky, to mě baví, protože já to většinou dost umím, tu hru, tak to tak nějak říkám, chodím sice trošku s textem, ale většinou se urvu herecky a nějak to říkám svými slovy. A to dělám rád, protože vlastně se neočekává ode mě žádný výkon. Lidi jsou rádi, že se někdo dostavil a odehraje se to představení. Jo? Já si tě představuji jako jeden večer Evu Holubovou, druhý večer jako Mariku Šoposkou. Nevidím tam rozdíl v zásadě? No, moc velký rozdíl tam není, ale snažím se to oddělovat. Samozřejmě, jako Evu se snažím hrát jako Evu a Mariku jako Mariku. To jako, ale jako nepředvedu ti nic, protože teď mám úplný okno, jo? Takže já nevím jako text, na kterým bych ti to předvedl, ani vlastně teďka, já jsem Evu dlouho neviděl, tak nevím, jak mluví.
To je zajímavý. Já mám asi to, nejenom jsou ty chuťové buňky, jako mají nějaký jako krátký paměť, ale já neumím, jako, vidíš to? No. No nic, tak nevíš, mám nějaký limity, mám limity, prostě. Jo. Vím, jak vypadá. To je pravda. Vím, jak vypadá. Mě někde zaujalo, že ty jsi říkal, že máš tak akorát talentu, že ano. Čím je člověk talentovanější, tím víc se vzdaluje publiku. Ano. No, to souvisí s tím. Ty jsi dost blízko publiku, ne? No, v tom vymýšlení příběhů, nebo v režii, jako v nějakém jako postavení těch příběhů, jo, protože vlastně člověk, když vymýšlí nějaký příběh a vypráví ho ostatním, tak je důležitý, aby mnoho proměnných v tom příběhu vnímal stejně jako ti, kteří ho pak čtou nebo vnímají. Jo? Vlastně člověk musí žít na stejné planetě a musí považovat něco, co je hnusný. To, co je hořký, mu musí chutnat hořce a to, co je sladký, musí mu chutnat sladce. A když je stejně naladěný, jakoby vlastně v tóninách, mm-hmm. že je stejně naladěný jako široký publikum, tak mu to publikum rozumí a on se nemusí přetvařovat a může úplně autenticky za sebe dělat přirozeně, vymýšlet svoje věci a ty lidi jsou rádi, protože vlastně k sobě mají blízko. Já jsem potkal hodně, fakt jako hodně talentovaných lidí, kteří umí rozlišovat příliš mnoho druhů hořkosti a to publikum jim nestíhá, jo, vlastně. Je to, typicky je to mimo jiné u hudebních skladatelů, kteří jsou jako extrémně nadaní a nesloží hit, protože jsou moc komplikovaní, jo. Prostě ty harmonie jsou příliš labužnický a ten kluk, který chce ho psát a pamatovat si melodii, tak si prostě už není schopný zapamatovat. A proti hitu. Přesně, je to proti hitu a jsou to často jako opravdu jako extrémně nadaný lidi, kteří mají absolutní sluch a velkou kreativitu. No tak já jsem naštěstí nadaný dostatečně málo na to, aby mi lidi rozuměli. Aby jsi byl populární. Mě ještě zavělo, ty seš plánovač, prý? Na pět ano. Dopředu máš naplánovat. Ty jsi mi dolil, to je hezký. Ano. No, to je dobrý. No, povídej. Tady jsi nějak se tady rozlil, ale. To jsem nerozlil, to ty jsi tam obtisk. Moje dcera by ti řekla to, ty jsi tam obtisk. Já ti říkám, no. Tvojí dcerou, podívej, co jsi tady udělal za model. Ale co, jsem plánovač. Na pět let plánuješ dopředu a co máš? A detailně prý máš naplánováno. A dokonce prý máš strašně. Je to kolem pěti let dopředu, kdy jako vlastně mám jako plno a vím, kdy, který měsíce třeba v těch pěti letech mám jako volno pro rodinu, nebo který měsíc, on je to vždycky měsíc jeden, jo. Ale ten jeden měsíc prostě držím a jinak, protože jsem jako soustředivý a trpím stihomamem, že bych něco mohl pokazit, nebo no. Že bych něco mohl podcenit, tak dělám vždycky jenom jednu věc, a nikdy ne víc a neumím multitasking, takže můj mozek funguje dobře, když se soustředí jenom na jednu věc a na tu se soustředí třeba dva roky nebo rok a půl, takže to není tak složitý si říct, že jako další jako volno má člověk v roce 2027 prostě. Třeba v listopadu, jako to třeba vím. To víš v listopadu. To třeba vím, že v listopadu, takže potom třeba nejsi kompatibilní s žádnýma televizema, protože televize, tam už jsou úplně jiní generální ředitelé než teďka, jo, takže oni jako to třeba potom jako není možný. Jak to bere žena, když říkáš, Máčku dovolená listopad 27. Je zvyklá, odolná, prostě. Ty víš, co budeš dělat v roce 2025? Co? Ty víš, co budeš dělat v roce 2025? Jo, to je jasný, já bych byl nervózní, kdybych to nevěděl. Co budeš dělat v roce 2025? To ti nemůžu říct, protože tam je další nápad, který divadelní hra, která, když jsem psal Lovce Bobru, tak mě napadla jiná, to já někdy mám, když mám nechutenství, když jako píšu a mám nechutenství, jako nechce se mi psát, tak během asi 15 minut mě napadne jiný námět. Jo? A tenhle byl hodně dobrý, že jsem v polovině psaní Lovců bobrů jsem si říkal, ty vogo, teď nevím, co mám psát. Dopsal jsem Lovce bobrů, což bylo hezký, protože teď to je jako hezký, teď z toho mám radost. A tím pádem jsem si vyrobil jako zácpu toho dalšího. Vyrobil jsem si zácpu nápadů, takže prostě po té knize je ještě jedna kniha, kterou vím, a pak je ta divadelní komedie, kterou jsem vymyslel, když jsem psal bobry. Jo. No. Takže to máš takhle naplánovaný zhruba do smrti, jako, nebo jak? To ne, no tak těch pět jako zase těch nápadů, není to třeba dva, tři jako celovečerní nápady nebo celoknižní nápady, prostě, který mě zaberou každý rok a půl nebo dva, tak to takhle, mě to dělá dobře, já potřebuju klid a jistotu a potřebuju řád, protože sám jsem vlastně hrozně temperamentní a je ve mně nějaká hysterie a ta hysterie potřebuje mantinely. Mm-hmm. A já, když si je sám, protože mě nikdo dávno už mantinely žádný, ne, jako ne,
nestanovuje, tak si stanovuju sám a s tím jsem jako spokojený. Proto jsem taky stabilní, jako moje žena třeba ví, že ji neopustím, protože nemám čas. Miláčku, jsem s tebou celý život, že nemám čas tě opustit. To je nádherný vyznání lásky. No ne, já jsem totiž četl, že ty už přemýšlíš o důchodu. To ano, to je pravda. Že se chystáš chodit s Ájou do tanečních a být šarmantní důchodce jak George Clooney. To mi bude 61 a budu jako ostrej. Jako budu ostrej, to se, na to se těším. Jako... Protože já už teďka dost šedivím, takže v 61 budu bílej. To je mi jako úplně jasný. A to bude krásně, to když se dobře sestříhá, ty vole, k tomu tmavým obleku. A to nebude mít hned tak někdo, protože všichni tatínci budou o 15 let mladší, jo? Takže já budu... To se těším, to se takže těším. Ty s ní nastoupíš s dcerou Ájou do taneční? Jo, jo, a já taky dobře tančím. No. A jako fakt, jako ne, jako fakt dobře, tak jako rád se hodně pohybuju. Nevejde se to do žádné kategorie standardního tance, ale rád se pohybuju, takže myslím, že to bude dobrý. Když mě vydrží klouby, tak budou taneční jedna báseň. Prostě, no. Takže kamarádky tvé dcery do tebe budou zamilované? No to doufám. Ale já samozřejmě to budu odmítat, aby jako Aja viděla, že mám úroveň. To se taky nemůže vysílat. To se taky nemůže vysílat. Čo, oni jsou teďka v mateřské školce, ty kamarádky, rozumíte? Uf! No ale časem, jako by to našli. Takže ten moderní sestřih, ty půjdeš asi s dobou, ne? Ty jako nezastáváš. Jo, já mám kadeřníka pana Milana. Ano. A dlouho jsem mu, roky jsem mu říkal, jak mě má ostříhat. A vždycky jsem byl hrozně nespokojený. Protože jak se zvyklý režírovat, tak já mám vždycky dost přesnou představu a dost jasně řeknu. A jsem rád, když to ty lidi provedou tak, jak jsem myslel. A u pana Milana to bylo vždycky zklamání. Tak jsem mu předminule řekl, ať to udělá podle sebe. A bylo to lepší. Bylo to lepší, normálně. Takže já se budu stříhat podle pana Milana, jo, a ten sleduje trendy, prostě, no. Takže přijde do těch tanečních úplně... Elegán podle posledního střihu. No to bude míň, já mám kouty, jako tak asi takhle to úplně nebude, že jako Donald Trump si to jako pěstoval jako do dálky, to asi... Takový vyplichanější bobr? Řekněme upravený. Jo? Upravený. No a pak budeš do toho důchodu a ty máš už nějakou představu, co v tom důchodu? Kromě tedy... Já budu malovat. Já jsem přemyslel, že půjdu na Akademii výtvarných umění, že budu malovat. Ovšem, ukázal jsem své obrazy šéfovi Moravské galerie tehdy a ten mě taky konfrontoval s tím, že to asi není nic moc. Takže zase jsem nebyl kompatibilní, zůstal jsem nepochopen. Tak to nevadí, ale já to budu dělat jako hobby. Ano. V důchodu to budu dělat jako hobby. To je krásný, protože když jsi třeba vymatlanej, nebo ti nic nenapadá, tak ta barva a to plátno je přímočarý a jednoduchý. Ano. A když držíš v ruce zelenou, tak víš, že je to zelená. Jo? Jako, ne, když tě včera něco napadlo a dneska už to zapomeneš, to je prostě problém. Já jsem se ptal, protože jsem slyšel, že do toho důchodu se těšíš, protože děti už budou dospělé, no a ty je nebudeš budit, když budeš chtít v noci uklízet. To je pravda. To já musím, já žiju velice jako složitý život, protože já jsem ranní ptáče, probouzím se kolem 5 hodiny, někdy před, někdy chvilku po a jsem velice aktivní, jo, ráno. Jo, to bývají, některý ptáci bývají jako ráno hodně aktivní, tak já jsem hodně aktivní a protože chci mít hezký den, tak si napřed chci uklidit, protože já nemám hezký den, když je neuklízeno, jo. Tak teďka třeba nemůže člověk vysávat, že jo, v 5 ráno, to je problém, nemůže ani vyndávat myčku, protože to cinká prostě. Už jsem se naučil nějaký věci uklízet potichu, jo, a těším se, až ty děcka vypakuju, prostě, abych mohl si v klidu uklidit. V 5 ráno. Přesně tak, protože já potom svěží v 7 se můžu těšit, co mi den přinese, jo, když mám prostě vyndanou myčku, jo, protože když mě to vadí, prostě já jsem takový jako pošuk. A co na to, že ne, že v 5 hodin tam cinkáš? Ne, já teďka necinkám, no, ne, ale... Já trpím, já vím, ale a trpím a dělám to až v 7, až ona vstane, jo? A pak to musím dělat rychle a není to tak přesný. Jako byl bych rád bych si to dal na to klid a měl bych to jako radši. A jinak je ráda, on je ráda, je uklízeno. Děti vypakuješ, manželka ti tam zůstane a ty budeš furt jinak stávat v 5 ráno a cinkat. To nevadí, my máme oddělený ložnice už máme oddělený ložnice už teď, protože já se mnou se nedá spát, protože prostě ráno brzo vstávám, ona by se budila, že jo? Tak jako to nejde, takže já jako... Dobrý, hele, já to řeknu, že mi to napadlo, jo? Někdy se přitulím a pak rychle jdu zase k sobě, jo? A vlastně na to stejně dívat, nebo už je to stejně zabitý ten pořad, jo? Ten pořad je stejně zabitý.
Takže já se přitulím a pak jdu k sobě do obyváku a v obyváku spím já. Prostě oni jsou všichni ve svých jako nějakých norách a já jsem v obyváku, kde můžu ty společné prostory jako opečovat. A uklízet. A uklízet, tam je mi dobře. Já myslím, že to bude krásný důchod. Bude, já se těším. Já se fakt jako upřímně těším. Na důchod. No jako hrozně. V 62 jsem si vypočítal, že končím. A jdeš. Já jsem si vypočítal, jako když jsem si vypočítal ty věci, co bych ještě chtěl, tak mě to vydalo na 62 a jestli mě ještě napadne něco potom, tak jako... Patrik Hartu! Děkuji. Patrik Hartu, další dostupy Markéta Hrubešová, Josef Wagner a Vojtěch Homolka.